našem týmu zkoumáme fascinující svět molekul nukleových kyselin, DNA a RNA, nositelek života, genetické informace a evoluce. Život je reprodukce se změnou, reprodukce s variací. To znamená, nějaká molekula se vám musí kopírovat a současně se ale musí měnit, musí tam být ty mutace. To je základní definice života. Náš výzkum je unikátní v tom, že zkoumáme molekuly nukleových kyselin od zrodu života až po současný život. Takže my na jedné straně zkoumáme, jak mohly vzniknout úplně první živé molekuly RNA, kdesi na planetě Zemi před 4 miliardami let, nebo někde ve vesmíru, a odstartovat chemickou evoluci. A na druhé straně zkoumáme řadu současných biochemických procesů molekul, které již potom ovlivňují genetickou informaci. Největší síla toho týmu je v lidech. My máme tým, který je sice malý, ale složený opravdu z výborných odborníků, kteří pokrývají celou veškerou tu oblast výzkumu nukleových kyselin, což nám umožňuje právě ono široké tematické, řekněme, zaměření. Dominantně náš výzkum je počítačové modelování a simulace, ale spolupracujeme samozřejmě s desítkami experimentálních laboratoří po celém světě a v oblasti původu života máme již i vlastní experimenty. Výzkum, který děláme, spadá do ryze základního výzkumu a to nás fascinuje, protože my chceme hlavně pochopit, jak věci fungují, ale ty metody, které třeba používáme, se potom mohou využívat, dejme tomu, při vývoji léčiv a podobných věcí.